Počkej, co to? Co to tady běhá, ten vlkodlak? Co to má? Co to je? Čus, jsem Švrýka, dneska do Švrýka jsem se z Minecraftu s Maki. Čus. Co to bylo? Dneska tady lidi máme asi možná počátek nový minisérie z Minecraftu, která se bude jmenovat Insanecraft a Maki, zmáčkni tlačítko. Počkej. Můžu, takhle. Už jsem si říkal, že ani nevíš, jak se mačká tlačítko. Podívej se za sebe. Tak trochu. No vidím to, co to je? Tohle jsou prosím tě všechny možné novinky, co jsou přidané tady do tohohle Minecraftu. A proto se to jmenuje Insanecraft, protože to bude mít jakoby takovýhle jakoby podnázev, jakože takový modpack v Minecraftu. A teďko, vítej v takovém malinkatým, no, hubu, nebo malinkatý vesnice, kde nám v podstatě můžou jakoby ukázat všechny možné věci, co to ten v uvozovkách modpack jako nabízí, ale to my dělat jako nebudem, my si na to koukat jako nějak extra nebudem, my si tady jenom tady vezmeme od tohohle týpka jeho nějaký ten portál, co, který nám, kdyby náhodou třeba jsme to chtěli vidět, co to ještě jako můžeme dělat, tak si možná to podívat a půjdeme samozřejmě do přírody. Dobře, tyjo, pro mě je to strašně nezvyk hrát Minecraft. Jak to? Nevím, strašně dlouho jsem ho nehrála. Dobře. Já si připadám, jak bych ho zapla po prvním životě. Dobře, no. No, takhle, řeknu to jednoduše. Pička. Generujou se tady... Blbeňák, generují se tady i custom věci, takže ve světě můžeme najít úplně jakýkoliv úplně jiný šílený věci, jako třeba tamhle například je? Vůbec totálně, The Leguan. Dobře, tohle to bude hodně zajímavý. Jednoduše lidi, máme tady modovaný svět v Minecraftu bez modu, protože tohleto je Insanecraft, který je na Bedrocku, nejsou tady kompletně žádný mody, jenom všechny možný nějaký datapacky, takže jsem na to mega zvědavej. No lidi, napište tak do komentářů, jak moc se vám ten modpack bude zatím líbit, protože tady máme šílený věci, jako například, že tady budeme moci dělat brát svoje pety, budeme tady moci mít super schopnosti, jak nějaký super hrdinové, budeme tady mít toho extrémně hodně. A dávno vám tohle řeknu, tady mám guidebook, abyste jenom se celá mohli vědět, co tady teda všechno jako asi můžeme dělat. Máme tady pety, máme tady jiný zvířata, máme tady draky, který si maky můžeme i dokonce ochočit, jo. Jiný jídlo tady samozřejmě, máme tady úplně jiný i nějaký věci do baráků, nějaký eventy, třeba tady už by i tornáda, super schopnosti, lucky bloky, ne, já to všechno říkat nebudu, protože pak Maki bude chtít všechno už teďko najednou a to by nešlo. Já už to chci teď. Já jsem si to myslel. No nic, kam si prosím tě šla, aby jsme teda to teď nějak začali pomalu, ale jistě no, oblížet. No, já se chci nejdřív rozhlednout. No jasně, mě je to jasně, já tady dokonce jsem našel nějakého jelena, jo, který na mě tady čumí. Jo, to jsem viděla. Zajímavý, nemůžu nejím jezdit? Počkej, už máte divný zvuk. Pravý tlačítko to nedělá nic, škoda. Máte se tam hledat a krásně rozhlídnout. A samozřejmě, pokud se vám bude videjko líbit a chtěli byste další díl z té minisérie nebo série, tak hoďte like a co nejdřív samozřejmě další díl bude, takže můžete se na to těšit. Oh, tamhle je vilič vesnice. To fakt, já nevím akát kde, takže počkej, já se můžu... No, partnu se na tebou, počkej, doufám, že to teda bude fungovat. A, funguje to, au. Tamhle je vilič... Co to je tamhle? To tam je nějaká obří budova. Počkej, já vůbec nevím, kde máš vilič vesnici, protože já to teda nevidím v dálce, jo, takže já jsem úplně slepej. No nevím, já jsem se teďku koukal, já teda mám 20 bloků daleko, takže že vidím. Pojď a, se mnou, no, jdeme dobře. Za Maki mě bude teďko teda tady nějak provázet a budeme teda muset to tady nějak teda jako projít a uvidíme, no, jsem celkem zvědavej, co ta teda Makina tam teda našla. No vilič vesnici, co jinýho by tam bylo? No jasně, a tak uvidíme, no. Je hezká oranžová, takže to se bude hodit, i když není v poušti, což je zajímavý, ani v savaně, i když jo, možná savana tam byla tak trošku. Uvidíme. Hlavně samozřejmě jako na začátku, vždycky musíme se Maki někdy ubytovat, jo, nezapomeň na to. Neboj, já chci jít do vilič vesnice kvůli tomu, aby jsme se trošku nalútili skrz jídlo, máme tady i včelky, jak tak koukám, okay. A vlastně třeba tam budou i irony, popřípadně i nějaký diamantík, že jo, ten by se taky hodil. Maki, tamhle medvěd. K tomu bych nešla. Já asi taky ne. A už vím, proč je to oranžový. Proč je to oranžový? Tam je jungle. A je, dobře, tak evidentně budeme u biomu, který má Maki hrozně ráda. A tamhle fakt nějaká obří budova, jak Maki předtím říkala. Není tady nějaká příšera ve vodě nebo něco takového? No vím, že tady žraloci mají být, takže si dej pozor. Dobře, tak koukám, zatím nevidím, pohoda. Pohodě, zatím jsme asi v oblasti, kde
Structure was spotted? Počkej, co? Jo, tam je ta struktura, takže on nás to i upozorní, jestli náhodou v té oblasti se třeba něco... Něco nenachází. No právě, oh, to je celkem cool. Je. Ježiš, tady je pěti plameňák a tady je druhý pěti plameňák. Ježiš, a jo. Pěti plameňáky. Já nevím, jak, jak si je pochočit, takže ještě budeme muset přijít, to vypadá oh, fakt tady cool. Tady je čičinka malá. Kde? Počkej, nevidím. Ty je gorila, prosím tě, co to je? To je pudl. Aha. Zár. Tady gorila. Jako já ze Záru to tak vypadalo, promiň, no. Ale dobře, bereme teda všechny semínka. Se a postele vám. Tady je novej mini černý pavouk. Kde? Tady, u mě, tady, čuč, tady pavouček. Ale. Jezus, ty jsi ale roztomilej. Můžeme ho zabít? No zkus to, já nevím. Ne, já to radši dělat nebudu. Dobře, hele, berem všechno, samozřejmě tady děkuji farmářům všem, ano, a nevím, jestli mají, hele, ještě Česka. Vem si postel, jo, prosím. Kyblík. A melon. A chleba. Hele, já trošku je tady teda vyrabujeme, jo. Já mám vždycky nejradši tyhle ty začátky v tom Minecraftu, kde prostě ze všeho jsi strašně úplně jako navětlý. No jasně, jo, jako jo, chápu, pak no. Pak už je takový jasně, no, já jsem tady sebral nějaký věci, já jsem se teď zároveň i vypnul zvuky, protože začala taková ta klasická Minecraftová hudba a já to fakt nemám no, rád, takže jo, vypnul jsem to. Vypadá a mají to, tady i zbojníky, mají tady i někoho, kdo fakt? Jako brání to, no jasný. Jako, ale mají tady vypadá, kvárnu, tak, že evidentně se tady v té vesnici spavnou nejen teda, počkej, co to? Nad náma! Ty jsi z toho celou dobu nevšimla? Ne, mám diamantové brnění na... Nebo že by se to tam spavnulo teďko teprve? A mám nevím. Krumpáč! Co to? Tady je žába? Žába. Červená žába! Pojď sem! Do prostředka vesnice, oh, pojď. My tady máme ostrov, tak to jsem si tak nevšimla. No nad náma, že jo? Tady je doma červená žába, čuč. Ježištěk, ty jsi roztomilá. Myslím si, že ten modpack bude makiny teďko nově oblíbený. Jo, teďka to takový to, nebudou na prvním místě stromy, jako většinou bývají, teďka to jsou zvířátka. Ježišmarja, ale když tak mám 4 emeraldy, jo? Jo, já mám taky 2, tak můžu ti paráda. Dát. Paráda. Jo, a teď ještě kradu chleba. Česká. Chleba, chleba, mám tu postel, neboj se. Kde jsou ty emeraldy, ještě nám je někdo ukradne. Tady. Dobré, děkuju, teďko kdyby ty villagersi se rozeběhli, abych se nedivil. Jo, to je upřímně taky ne. Ale asi jsme už prošli úplně kompletně všechno, mi teda přijde, teď mám poslední. A tady jsi nějaký. Byl, ale tady, jo, tady jsi byl, tady crafting table, nevezmám crafting. Já mám, dobře, ale tady je pets i, ale já nemám bohužel teda... Já mám krumpáč. No tak pojď ke mně. No počkej, ale já tě nevidím. Tady ale, tady prosím tě, ne, tady do baráku vlez hezky, už tady týpek, jak se tam už zavřel. Seberu to, dělej, hele, seberu to, tak. A už nebudeš tam nic dělat, tak, a máš smůlu. Promiň, tady je taková temná voda, čum na to. No to je tím, jak je tam nahoře ten, šma, no ta věc nahoře, no. Hmm. Ale to tady předtím nebylo, ten ostrov se tady podle mě spavnul teďko. Ne, ten tam nebyl. No, ale tak víte co, chci se pát teda nahoru, mě to hrozně zajímá, co se tam nachází. No vždyť se tam nemůžem dostat. No tak si narubem nějaký dřevo a dostanem se tam. Jo, jako ty hned necháváš takový velký špek, když hned chceš na začátku vždycky. No tak promiň, chci to hned objevit. Počkat, chceme do džungle. Já nechci do džungle, tady ta tajga, tady ne... Já nevím, no dobře, místo toho, abychom teda šli tam nahoru, tak půjdeme do té velké budovy. Tady je ptákopisk. To si děláš srandu. No. On ale chrápe, on spinká. A právě to chtíčky nevždycky ťukneš, tak on se probere. Já chci ptakopiska za mazíčka. Bez legrace, počkej. A bude se ptakopisk pery? Bude. Já se schválně jako rovnou podívám, jestli se ho nemůžu nějak ochočit, nebo hlavně jak se to má ochočovat. Hele, schválně, pravý tlačítko, pec. A jde to nějak? Jo, dame using the collar. Interact with injured pets to heal, že můžeš i o to, jakože jim, nech to říct, je healovat v podstatě, no jak jim... Teďka ho ještě nebudeš mít, Vendo, nemůžeš si pořizovat hned zvířata, když je nemáš kam ubytovat. Ty máš spře... Když sakra proč ten villager čum na to. Oh, škoda. No nic, co? Čum jak co ten villager leží. Tomu on leží kletlo. Nemá infarkt. A proč by nemohl ležet? Aha, ty máš posteli, já mám totiž tady, že ležím. Aha. Tady, teďka po něm chodím, jo? Teďka po něm chodím. Dobrý, no. Možná bychom se měli vyspat.
No, taky si to teďko říkám, já jsem chci pár podívat, jestli tady nemáme jako náhubek, nebo jak tomu říct, Počkej, ty tady potom dokonce můžeš mít i helikoptéru a takhle. Ježiš, to dopadne, já už to petotálně vidím, že tady budeme takový... Zjistíme, jestli potřebujeme jenom jedno hráče nebo víc. Vypadá to, že musíme být oba. No sakra. Jo. Dva ze dvou. Hele, žmada, on už tady ten, už je tady ta příšera, která jde po tobě, ale přičemž díky to první noc, tak já nevím, proč už tady to po mně jde, bože. Dík, už chrápej. Ležím po druhý, bože. Mám černou obrazovku. Tak, dobré. Ježíš, tady je pidivný čerčus, ty máš takovou velkou hlavu. Jinak to, dotaz, tam zároveň teda v té džungli už vidím bambus, takže možná tam potom dokonce budou i pandy, jo? Bambus chci. Počkej, za to! Co to tady běhá, ten vlkodlak? Za tebou! Co to je? Co, nevím, ale zap to, vyžmu, to odvahy, ty mě to skoro zabilo. U krumpáčů to dělej, u krumpáčů to. Šma, co to je za zrůdu? Počkej, počkej, Iron Golemovi, pojď za mnou. Iron Golem je teď tím směrem, rychle, pojď. Iron Golem, spas nás, rychle, zap toho vlkodlaka, hele, kde po něm, hele. Jedna ve jedna vlkodlak versus Iron Golem. Co to je? Oh. No já jsem z něho dostal nějakou kůži a nějaký maso speciální hustý. No nic lidi, my se teďko narubeme nějaký dřevo a půjdeme teda se pojat nakonec startáme nahoru, protože mě to extrémně zajímá, co se tam teda nahoře nachází. A jako když už jsme tady u toho, tak to by bylo prostě špatný tam prostě nezajít, takže jdem se od toho vrhnout. Bacha, Bendo, máš tam prasa. Ne prase, máš tam divočáka. Ježišmarja, divočák. Dobrý no, tak to jsem třeba nečekal, že tady bude divočák i. Ale on po mně nejde, on je hodnej, koukej. Já jsem se bál, že jakože něco, protože já tady mám i toho medvěda a furt jsem taková jako nesvá z toho. Jo, jasně, furt slyšíš neustále, že za tebou někdo tam jako bručí. OK, Maki, mám teda přes 200 bloků, já to jdu schválně vyzkoušet se tam teda dostat. Dobře. A kdyby náhodou, tak já ti třeba potom portnu, jo. Nebo ano, víš jsou... co? Dej mi ještě ty bloky, co máš ty. Ne, dobře. OK, já si jenom říkám, odkud bych tam teda měl asi začít lézt, někde asi nejspíš tady, takže nějak tady pomalu začnu lézt teda nahoru. Ježiš, nejsou dokonce ty svítící, ty medúzy. Oh, co je? Já vidím žraloka. Kecáš kde? Tady v naší zátoce. Počkej, já ho teda tady nevidím nikde, počkej, já se vystavím trošku vejš, jestli náhodou. Nevidím ho, kde je? Tady, a máme tady zombíky. Ty dobře, já tam nejdu, v pohodě, já jdu dál, já tam nepůjdu. OK, no tak jako je hustý, že už tady minimálně teda máme hned na začátek takhle jako žralka, to bych třeba jako vůbec nečekal. Jako ten modpack v vozovkách bude jedno velký překvapení za druhým, jak na to teda zatím koukám, a to se mi líbí. Máme tady velkou kejvku pak. Jo, tak super, rovnou můžeme třeba příště rovnou hned prozkoumat. Jo, velkou kejvku. OK, hele, já se najím. Hele, já už jsem skoro nahoře a vidím tady nějaký divný partikly, takže máš se co těšit, to určitě dělá zbude nějaký boj. Aspoň, že mám tu sekerku. A jak je docela dobrý, že hned přímo pod tím se nachází voda, jo, že když spadnu, nebo spadneme, tak spadneme rovnou instantně do vody, jo, já, to bude taky fajn. Já, kyblík s vodou. Jo, tak paráda. Co to je? Dobře, Maki, sem nejdem. Víš, co to je? Ne, nevím. Nebo, já tě sem portnu, bude to jednodušší. No to ses posral, ne? Jsou zlobři. To jsou orkové nějaký, to si děláš ze mě srandu, ne? Ať už jak jsme vysoko. Co to je, no, bože můj? Chápu, proč ty nevidíš toho. No. Žralka, protože to je tam tím směrem, jinak jo, aha. Počkej si. Nemusíš dávat hodně, můžu skočit do vody přece, ne? No to jo, a jo. Pak jak sem zase půjdeš? To chápu. Počkej, nějaký ork už jde za mnou, počkej, víš co, udělám jednu věc, jo, já schválně si tady prokopu otvor a já to schválně ještě mezi nimi tady prokoukat, jestli náhodou nemůžu něco ukrást. Ježišmarja. Oh, diamant a iron, dobré, to beru a dokonce nějaký něco na weapons, nějaký maso tady mají, dobrý, to jim tady teda nechám, to si můžou sežrát. Ježiš, ten ork spadl dolů. Aha, dobře, mají tady teda spawnery. Umřel. Ale víš, co je zajímavý? Možná obestav tu vodu. Víš, co je zajímavý, oni po mně nejdou. Jo, to je divný. To je docela dobrý, já jim tady kradu teda ty smaragdy. Ne, počkej, že by... Ne, jdou po mně, ale jsou nějaký zpomalený. Okay, no má, tady máš... Možná by bylo dobrý obestavit tu vodu, aby nepadali sem, ale... No jasně. Ale jsou jak kdyby byli fakt hodný, tak já nevím. No ale co chci jenom hlavně říct, tak mají tady extrémně moc emeraldů, takže všechno jim tady kradu. Mám tady 3 zadky iron ingotů, takže krása, já jsem mega spokojený.
A je dobrý, že prostě oni mě jim nechají, to je paráda, já bych řekl. Ještě se mrknu schválně do jejich úplně totálně hlavní základny, takže dobrý den, pánové, máte tady něco cenného, schválně tady. O, ironky, ano. A to je všechno, no tak to máte celkem jako trapný, no. Dobrý, já si myslím, že já jsem to tady asi maky prohledal úplně kompletně všechno, zatím to teda aspoň to teda jako vypadá. Hej, co do mě mlátíš? On do mě flákl? Jaj. Ale to je všechno, jenom jednou do mě flákl a zase jako nic. Tak já nevím, co to má znamenat, ale kašlu na to. Chceš teda, abych tu vodu nějak obestavil? Nebo jako, jakou vodu myslíš? Nahoře, aby sem nepadali. Jo, rozumím. Jakože jí tam zanech, ale to, a budeme to tady muset asi osvítit, protože jak je tady ten stín, tak vzpomínou se tady zombíci a villagerové vůbec jako neutíkají. No tak to jsou taky ty klasický villageři, no. Dobrý, hele, vodu jsem obestavěl. Tady jo, máme je to, i hlavu. Je to obestavěný a myslím si, že jako prostě to tady máme připravený, když tak na to potom. Tak jo, padám dolů, dobrý, hezky do vody a jdu za tebou. A chceš vidět toho žralka? Chci ho vidět. Tak, pojď za mnou. Pojď k našemu baráčku. Ano, jinak to jsme stejně lidi řekli, že tam jeden baráček si zabíráme a zatím tady mumte teda budeme žít, protože je to tady fakt jako super zatím. A hlavně tady máme ty villagery, takže můžeme když tak tady s nima obchodovat. Tam tím, máš... sorry, tam tím směrem máš kejvky, jo, tam jsou to, okay. Ale žraloka. Máme okay, tímto ukaž, směrem. Ukaž mi ho, já ho teda zatím nevidím. No byl tady, přímo tady byl. Tady přímo je možný, byl. Že odplul někam? Tady je! Pod vodou. Jo, už ho vidím, už ho vidím. Oh, hustý. No, to bude zajímavý, počkej, co se tam ještě spavnulo? Tam jsou takový ty manty, víš co myslím? Další no, žalok, mě... kurňa. Rejnoci, to mám na mysli. Jo, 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 vidím. No dobrá, Maki, já bych si ještě možná chtěl teda na 100% určitě teďko ochočit nějakýho toho mazlíčka, nechceš? Ne, ještě ne. No dobře, tak to budem dělat až v nějakým dalším díle, až si teda samozřejmě na to přijdem. Teď jsem zjistil, že tady dokonce je i rukavice nekonečné, jak je v Infinity War. Ježišmarja, čuč, on je i ve vodě. Dobrá, tak Maki, teď dáš ten krásný příbytek, tak já si říkám, dáme si tam teda asi nejspíš, jo, my už tam máme postýlky, jo? Jo, jo, jo. Tak já si tam dám ještě červenou, jo? Protože já nechci oranžovou, to je trapna. Tohle je moje postel, nádhera. Mám místa teda jako ten respawn tam nastavený. Koukám, že ty už si tady teda dala tyhle ty dvě věci, které tady máme teda potom do budoucna. Jinak nevěděl jsem, že můžeš mít teda postel i ve vodě, čuž na to. Ježiša, jo. To je prostě divný. Vrátí pak villagerům do nějakého příbytku. No to teda nevím, jestli jim to vrátím. No bylo by to dobrý. Ne, do příbytku, ale budou spát venku. Chceš ještě zkusit tu kejvku? Ne, to si necháme na příště, já jenom udělám přístupovou cestu. Cool, a tam je dokonce i to, že má ten kopr, to je taky paráda. Jo, teď se bude určitě ho, ty krása, tak to je obří kejvka jak hovado. Bacha, no, můžeš i z druhé strany koukat. Dobře, já ti řeknu, já ještě vytvořím nějakou čestku, dobře, tak nevytvořím, ty už jsi taky vytvořila. Můžeš přestat být dva kroky přede mnou? Sorry. Tak já tu truhu aspoň zvětším, ty to máš diamantovou výzbroj na koně, vážně? Yeah. Tak já tam dám sedlo, jo, to se určitě bude hodit taky. A dám tam teda ten portál, jo, nebo jako teoreticky ten portál si tady potom můžeme teda samozřejmě dát. Jo, to jsem ti ani neřekl, můžeme si potom vytvářet svoje vlastní portály na to, abychom se třeba mohli dostat jako z nějakého bodu A do bodu B, jo. Cool. Což mně přijde právě, že je taky fajnová věcička. Dobré, hele, máme 30 iron ingotů, 1 diamant, 26 emeraldů, což se bude hodit hodně, když budeme chtít třeba právě tady obchodovat s villagerama vedle. No a nějaký ty bloky, tak to ti tam teda taky takhle naházím. No, krafťák, ten si můžu villageři sežrat. Hele, já si myslím, že možná pro první díl by to úplně ideálně stačilo, protože já bych se teďko instantně chtěl pouštět do všech možných věcí, co tady teda samozřejmě ten modpack nachází, ale bohužel Maki mi to nechce dovolit, takže musíme prostě to tady lidi dneska ukončit a budeme pokračovat příště. Pokud se vám video líbilo, dejte like a uvidíme se u dalšího pokračování někdy příště. Tak zatím, čus. Čus.